Jako každý rok přichází období výlovu rybníků. S tím je také spojená gurmánská akce Fishfest, která letos připadla na sobotu 14. září. Letošní ročník je vlastně 8. Původní plán byl takový, že vlastně společně s kamarádem jsme založili jakýsi festival, který původně byl koncipován jako narozeninová oslava, s tím, že to bude pro pár pozvaných přátel společně s pár kapelami. Nakonec se nám z toho rozrostla už první ročník relativně velká akce, na kterou odhadem přišlo 400 lidí, 4 kapely, a takhle to postupně nabíralo na síle a došlo to až do dnešní fáze, kdy vlastně orientačně si myslím, že přijde přibližně 600-800 lidí, prodá se orientačně 700 ryb, takže se z toho stal takový, řekněme, gurmánský festival pro celé město. Ze začátku to nebylo samozřejmě jako festival, ale byla to braná jako akce taková prostě přátelská ve spolupráci s rybářstvím Litomyšl a byli jsme rádi, že se tady popularizují české ryby a hlavně produkce česká vlastně, a co se týká ryb, tak to jsou sladkovodní ryby, které se distribuují přímo sem. Během toho odpoledne vlastně dochází k tomu, že se prodávají ryby různých druhů. Vždycky tady máme asi 5 druhů ryb. Najdete tady štiku, kapra, pstruha, pstruha lososového a amura. No a snažíme se o to, aby jsme tady vlastně navodili takovou atmosféru přátelskou, kde si lidé známí i neznámí mezi sebou mohou v klidu popovídat, zároveň to spojit s tím gurmánským zážitkem, pokud jim ty ryby chutnají, a doprovodný akustický zážitek už necháváme na nich. Můj novej vozík je rychlej jako vítr a silnej jako vej. Svět s ním chutná zas jak propečenej steak. Život má spát, připadám si, jako bych měl aspoň 1,50 m a s ním je zjedno, jak má být. To není vozík mladej, tohle to je nějak. My jsme se dozvěděli, že jezdí lidi opravdu zdaleka. No, my jsme hrozně rádi, že tady za náma přijela moje parta z Jablonce, protože to je 150 kiláků daleko, jo. Takže normálně ta kružnice, když to zapíchnete, tak to je Praha, Jablonec, dolů někam za Brno. No a takhle už je tady takovýhle krásný z toho takovýhle podnik, jo. Úplně cizí lidi, jo, z Jablonce. Žádná rodina nebo něco takového. Cizí lidi. My jsme se dozvěděli na internetu, že tady koná ten Fishfest a nám to nedalo a museli jsme opravdu vyrazit, no. Jste tady letos poprvé? Ne, navštěvujeme každý ročník pravidelně. Od té doby, co vynalezli internet? No, Fishfest byl bofous deal, jo, ale jakoby skoro, no, jak říkáte. Jakou rybu jste si dal? Všechny, samozřejmě. Střídal jste všechny, 5 porcí teda minimálně? 5 porcí a každý tady dal 5 porcí. No, když jedeme až z Jablonce, tak to se musí vychutnat. Porcí je v podstatě mini. No, tak začínáme, večer nekončí samozřejmě. No, tak musí jít z kola ven, tak s pánem Bohem paca pusu. Jsem řiditel tohohle autobusu, mám svý pravidla a svý know-how. Jsi ředitel tohohle autobusu a jak to... Navzdory tomu, že se Fishfest koná v blízkosti centra města, si lidé z okolí tuto akci pochvalují a hojně navštěvují. Okolí perfektní, tak já si myslím, že vůbec žádné problémy nejsou. Hned nezmizíš, tak něco uvidíš, nestrpím tady žádnou svoloč. Mám malý boty, ale práva mám úplně stejně velký jako ty, tak na to taky myslet začni. Co máš černý na bílý, není až tak černobílý, pro tebe je to kol. Letošní ročník zahajovala litomyšlská kapela Náhoda, po nich vystoupil Pendl, který vlastně měl 2 takové delší vstupy, a uzavírá to českotřebovský Citizen 37, což je lehce rocková kapela, jak už jsem řekl, z Český Třebový.